Lanžhot, první obec na Moravě, kudy za druhé světové války pokračovala fronta ze Slovenska. Celkem 6 dlouhých dnů probíhaly boje mezi ruskou a německou armádou. Společně s vojáky bránili území i místní dobrovolníci. Těm všem přišli vzdát hold v sobotu jak místní obyvatelé, tak i pozvaní hosté. Je tady celá řada významných hostů, mohl bych jmenovat například ředitele krajského vojenského velitelství Brno, pana plukovníka Lacinu, pak je přítomen generální konzul Ruské federace pan Šaraškín, je tady delegace Českého svazu bojovníků za svobodu a máme tady i přímé účastníky bojů. Jedním z pamětníků a zároveň přímým účastníkem bojových akcí je i pan Ján Novenko z Moravské Nové Vsi. Tehdy mu bylo teprve 16 let. Tady jsme měli zjistit, kam ujeli německé tanky. Každá skupina měla svůj úkol, který měla splnit. Ať už to byl přechod, ať už to byla obrana, ale když vidíte raněné a těžce raněné, to není nic hezkého. Nesou tady pochovadí a mnozí rodiče jejich nebo rodina vůbec neví, kde vlastně to je. Takže nemůžou klást na jejich hroby květiny. Takže to spíš, teď to připadá na nás, abychom my za ně aspoň jednou v roce položili aspoň kytičku, věneček a poděkovali za to, že oni své životy nechali. Vy to byli jako normální lidi, jako my. Sobotní program zahájili organizátoři už dopoledne. Od rána vojáci v dobových uniformách střežili na náměstí vystavená vozidla. Máme tady vystavený vlastně dva lehké průzkumné vozy německé armády, německého Wehrmachtu, hlavně KDF 82, což je postaveno na platformě tehdejšího Volkswagenu Brouka. A pak tady máme jeden protitankový kanón, pak 40, taktéž německého Wehrmachtu. Návštěvníci mohli ochutnat guláš uvařený v polní kuchyni nebo si prohlédnout dvě doprovodné výstavy, a to putovní výstavu o životě Anny Frankové, která bude pro veřejnost otevřena až do konce dubna v prostorách zdejší základní školy. Na městském úřadě pak organizátoři představili dobové fotografie, zbraně a dokumenty. Najdeme zde převážně artefakty, které se nám dochovaly tady v místě bydliště nebo z dědin po okolí, které jsme se sbírali a které vlastně, o které pečujeme a máme je uložené. Máme tady dokonce věci, které se našly tady v Lanžhotě pod lesem, které jsou podepsány, mají svoji osobitou historii, kde se dají dohledat i přímo jména těch lidí, a v ruských vojenských archivech si potom můžeme dohledat jejich osudy, jestli zde padli nebo přežili nebo ztratili a jsou nezvěstní. Ve 3 hodiny odpoledne se všichni účastníci vzpomínkové akce přemístili k památníkům obětí druhé světové války. Položení věnců doprovázela čestná salva. Slavnostní den zakončili hosté v sále budovy Podlužanu, kde byl připraven kulturní program.